Zdar lidi, dneska jsem v Chomutově, v restauraci Novy, šel jsem sem s kámošem, abych mu ukázal pořádnou vietnamskou restauraci. Tady vám posílá pusinku a teď už jsme si objednali, já jsem si dal hovězí bumba nambo s 2 předělanými vajíčkama, plno zeleniny. Kámoš si dal kuřecí nudle se zeleninou a Coca-Colou. A tady už to testuju, dal jsem si klasiku nudličky, top prostě, octovej nálev, fakt jako super. Musím pochválit, všichni, kdo jste z Chomutova, tak si tam určitě zajděte, je to fakt jako dobrý. Kámoš to taky strašně chválil, že mu to strašně chutná a to tam byl poprvý, já už jsem tady asi po 60. a fakt jako top. No takhle to vypadá, když jsem to dojet, kámoš to ani nedojet, protože nejí tolik ráno. Tady už si dávám vodu po jídle a čekuju lidi v restauraci, protože jsem totálně přejedenej a spokojený. To na mě asi vidíte, ale fakt jako pecka, musím to pochválit. Určitě si tam zajděte lidi. No a tady už jdu s kámošem zpátky do práce a kdo by chtěl vidět další videa, tak dejte like, odběr. Čus.